Greetings from Long Island. Přináším pozdravy z Long Islandu. And we pray for you every week. Modlíme se za vás každý týden. And thank you for praying for us. Díky, že se za nás taky modlíte. Dobrý? Není to dobrý, potřebuji pomoct, aby se mi to tady neklátilo. Děkuju. Hello, Peter. Děkuju, super, teď je to dobrý. Tak, okay. Okay. Thank you. So, this morning I will give you two words. Dneska ráno pro vás mám 2 slova. Just 2 words. Jenom 2 slova. Nothing, Nic, everything. všechno. So there's the sermon. A to je to kázání. It's okay? Je to v pohodě? You understand? Rozumíte? Nothing, Nic everything. a všechno. Our world today is crazy. Hold on to those 2 words. Jo, tyhle slova si zapamatujte, jo. Dnešní svět je trochu šílený. We've gone through crazy COVID. Can I call it crazy COVID? Yeah. Prošli jsme takovým šíleným covidem. Můžu tomu říkat šílený covid? And many of you talk about it. Mnoho z vás mi o tom i vyprávělo. And Ukraine. A Ukrajina. And many of you have said, what happens if Putin pushes the button? A mnozí z vás mi říkali, no tak co by se stalo, kdyby Putin opravdu zmáčknul ten čudlík? We're uncertain. Pak fakt si nejsme jistí. Nothing. Nic Everything. a všechno. Let's read a story from the life of Jesus, a day in the life of Jesus. Actually, it's a night, but let's Tak read. pojďte si přečíst příběh z jednoho dne v Ježíšově životě, teda vlastně je to spíš noc než den. And let's see if we can make some application. Podíváme se, jestli to můžeme nějak použít. But you already know what I'm going to say. Ale vy už vlastně víte, o čem budu mluvit, co řeknu. Nothing, Nic everything. a všechno. Okay? Jasný? So what are we going to talk about? Takže o čem budeme mluvit? And Nic a všechno. let's read the passage. Pojďme si to přečíst. Hned na to přiměl Ježíš učedníky, aby vstoupili na loď a jeli před ním na druhý břeh, než propustí zástupy. Když je propustil, vystoupil nahoru, aby se o samotě modlil. Když nastal večer, byl tam sám. Loď byla daleko od země a vlny ji zmáhaly, protože vítr vál proti ní. Krán šel k nim, kráčeje po moři. Když ho učedníci viděli kráčet po moři, vyděsili se, že je to přízrak, a křičeli strachem. Ježíš na ně hned promluvil a řekl jim, schopte se, já jsem to, nebojte se. Petr mu odpověděl, Pane, jsi-li to ty, poruč mi, ať přijdu k tobě po vodách. A on řekl, pojď. Petr vystoupil z lodi, vykročil na vodu a šel k Ježíšovi. Ale když viděl, jaký je vítr, přepadl ho strach, začal tonout a vykřikl, Pane, zachraň mě. Ježíš hned vztáhl ruku, uchopil ho a řekl mu, ty malověrný, proč jsi pochyboval? Když vstoupil na loď, vítr se utišil. So it's clear. Everything. Je to jasný, všechno, ne? Nothing. Všechno nebo nic? I read the story, and you know the story. You already know it. Tenhle příběh určitě znáte. And I'm struck immediately that Jesus made the disciples go. Zaráží mě tam, že Ježíš nechal učedníky jít. It's been a long day for Jesus. Byl to dlouhý den. The chapter begins, his best friend had his head cut off, John the Baptist. Na začátku dne se dozvěděl o tom, že Jana Křtitele setnuli. And then this crowd comes, and with a little bit of fish and a little bit of bread, he feeds 15,000-20,000 people. Pak přišel tenhle obrovský zástup a jenom s pár rybama a pár chlebama nakrmil tisícový zástup. I think for the disciples this had to be incredibly exciting to see this crowd fed with the bread and the fish. Jako pro ty učedníky to muselo být úžasný vidět, jak Ježíš nakrmil takovouhle hrstkou jídla tolik lidí. Inside of Jesus he had to be in turmoil. Ale Ježíš ten musel uvnitř něj, tam to muselo vřít. My best friend had his head cut off.
můj nejlepší přítel a dneska ráno ho setnuli. But it says immediately he made the disciples get in the boat. Ale nakonec, Immediately he made the disciples get in the boat. Ale hned říká těm učedníkům, aby nasedli do člunu. I tried to make my boys clean the room. Já bych teda svý kluky napřed nechala, ať to tam pěkně ukliděj. Can you get your children to clean the room? Dokážete své děti přimět k tomu, aby si uklidili pokoj? Can you get your children to take the trash out? Dokážete I don't přimět understand. děti k tomu, aby I can't get my children to do anything. aby odnesli koš? No já teda nedokážu své děti přimět už skoro k ničemu. And as they grow older, it only gets worse. A jak se tak zvětšují a rostou, tak je to jenom horší. Father, sit down, be quiet. Tati, prosím tě, sedni si. We're not interested in you. Tati, tohle už nás nezajímá. Jesus makes the disciples get in the boat. Ale Ježíšovi se podaří přimět učedníky, aby nasedli do člunu. Unlike you, I grew up and just outside of my house was the ocean. Na rozdíl od vás, já jsem vyrůstal v domě, kde hned před mým domem je oceán. So one of my favorite stories. Takže tohle je jeden z mých nejoblíbenějších příběhů. So on the Sea of Galilee, which is about 20 kilometers by about 10 kilometers, Tak na Galilejském jezeře, který je velký asi 20x10 kilometrů, the disciples begin to row. začnou učedníci pěkně veslovat. But they're going to row across the lake. Oni potřebují to jezero přejet napříč. Fishermen stayed close to shore. Rybáři, ty zůstávají blízko u břehu. Nobody went to the middle. Nikdo nejezdí až do prostředka. They're scared because the storm comes. Bojí se, protože přichází bouře. The wind begins to beat against the boat and the boat begins to rock and fills with water. Vítr naráží do toho člunu a vlny se dmou a naráží do toho člunu taky. And I see Peter and James and John, the fishermen, A tak vidím Petra a Jana a další tyhle rybáře. say to Matthew, get the water out, get the Říkají, water out. Matoušovi, prosím, And the boat's about to sink. vylejvej tu vodu, teď se to tady Get the potopí. water out. Vylejvej vodu. We're going to die. Umřeme. What's going to happen to us? Co se s náma stane? No, why are we here? Proč jsme vůbec tady? Where is Jesus? No a kde je Ježíš? Do you ever wonder in your life, where is Jesus? Někdy si říkáte v životě, kde je Ježíš? I think we often do with our struggles, our hard times. Tohle někdy děláme, ne? Když máme těžké chvíle. Jesus made the disciples go. He made the disciples get in the boat. Tak Ježíš přiměl ty učedníky, nebo nechali, aby nastoupili do člunu a And odjeli. in the middle of the night, here he comes. A v prostřed noci najednou přichází. And they say, it's a ghost! No, what is this? Oni říkají, je to duch, je to přízrak, co to je tohleto? And I think, why would you think it's a ghost? A já si říkám, proč si do prčic mysleli, že to je duch? The Jews, the fishermen, thought when a storm came, Protože ty židovští rybáři si mysleli, že když přichází bouře, from the bottom of the lake, že ze spoda ze dna toho jezera, the dead people came up, the dead fishermen came up, povstávají rybáři, kteří zemřeli, kteří se tam utopili. and they would grab them, A že je popadnou and they would pull them into the lake. a stáhnou je taky zpátky do toho jezera. And so they thought they saw a ghost. Takže si mysleli, že tohle je přízrak. The word is a phantom. To slovo tam je fantom, And they're, duch, přízrak. what do you do? Co byste dělali? So you know the story. Já vím, že ten příběh znáte. Instantly, Jesus speaks. Hned najednou Ježíš promlouvá. Take heart, it is I. Nebojte se, Don't be afraid. nebojte se, jsem to já. Z hůru srdce. Isn't that great? Isn't that a great story? Yeah. Isn't it great? Není tohle skvělý na tom příběhu? Yeah? Ne? Ne? Yeah? Jo? Ano? 3 of you awake, some of you aren't sure. 3 jsou vzhůru a ostatní si nejsou. Next week, coffee before church. Příští týden pěkně Okay. kafe před sborem, ano? Do not be afraid. Nebojte se. And then you know the story. Peter says, can I come to you? Znáte ten příběh? Petr hned říká, Pane, můžu jít za tebou? He says, yeah,
come. Ježíš říká, pojď. And I cannot believe that Peter began to walk on the water. Teda je těžký uvěřit, že fakt Petr se takhle rozešel po té vodě. Nemůžu tomu uvěřit. I would think it would be, he had a boat, a canoe, or he had a paddleboard. Jo, kdyby měl aspoň paddleboard. Yeah. But he begins to walk. Ale on opravdu vykročí. And suddenly he began to sink. No a najednou se začne potápět. He was afraid. Začne se bát. And Jesus says, you have little faith. A Ježíš říká, no, máš malou víru. The interesting end of the story is Jesus gets back into the boat with Peter. Zajímavý na tom je, že Ježíš se do toho člunu vrátí s Petrem. And they worship him. And the disciples worship Jesus. Jo, a učedníci pak tam Ježíše uctívají. Okay, this is tough. Now this is going to be hard. Tohle bude těžký. Good story? Dobrý příběh. Did you translate that? Is this a good story? Je to dobrý příběh? Přeložila jsi to vůbec? Je to dobrý příběh? Ano? Ano nebo ne? Two things. Dvě věci. What's the first thing? Pamatujete si to? Co bylo to první? Nic. Second thing? Druhá věc? Všechno. Because of where I grew up, I love the story. Díky tomu, nebo kvůli tomu, kde jsem vyrost, tak tenhle příběh mám opravdu rád. I've been in a boat in a storm. Už jsem byl na lodi, když byla bouře. And I remember sometimes sitting in the boat and looking at the water way up here. Pamatuju si, jak jsem seděl v tom člunu několikrát, ta voda byla až vysoko. I was a boy, I was afraid I would die. No, byl jsem malý kluk a bál jsem se, že umřu. Then the boat goes high. A pak se ten It comes down člun low. zase vyhoupne nahoru goes high. a zase se propadne do hlubin. And I pray, Lord, please come. A já Lord, jsem please se modlil, come. Pane Bože, prosím tě, přijď. So I ask, Tak se tam. why is this story here? Why is this story in the Bible? Proč je v Bibli tenhle příběh? Nothing, everything. Nic, všechno. If I will tell you, if you promise you won't tell anyone. Já vám něco řeknu, ale musíte mi slíbit, že to nikomu nepovíte, jo? Promise? Slibujete? Thank you, Kuba. Nobody else. Sometimes Někdy. I get afraid. Někdy se bojím. Do you ever get afraid? No, you don't have to answer. Někdy se bojíte? Ne, nemusíte na to odpovídat. Sometimes I feel like I'm totally out of control. Někdy mám prostě pocit, že věci vůbec nemám pod kontrolou. I have no idea what's going on. Vůbec nevím, co se děje. And sometimes my heart begins to be afraid. A někdy se moje srdce bojí. Your spouse, Tvůj partner, partnerka, yeah, your children, tvoje děti, your parents, tvoje rodiče, your job. tvoje práce. For me, it's health. I'm older, my health. Taky je to zdraví. You're not in control. My to nemáme pod kontrolou. And I get afraid. No, tak se někdy bojím. What Začnu se happens bát. if Putin pushes the button? No, co by se stalo, kdyby Putin Or, zmáčknul ten čudl? better yet, what happens in my own life, in my own world? What happens? What Nebo do I ještě do? spíš, co by se stalo v mém osobním životě, nebo co budu dělat? You and I, as humans, crave control. We want to control everything in our My lives. jako lidský bytosti se strašně moc snažíme věci v našich životech kontrolovat, mít je pod kontrolou. Jesus made the disciples get in the boat. No, Ježíš přiměl učedníky, aby nastoupili do člunu. How? Jak? And they're in the middle of God's will. They're obedient to God. Tak oni poslechli Boha, udělali to, co jim And Ježíš this řekl. tremendous storm A comes. najednou přijde šílená bouře. We're going to die. Umřeme. And the ghost is going to come and take us. A ještě nás přízrak pohltí. Picture of perfect life, isn't it? No to je It's opravdu a picture of where we live. It's your address. It's you. Tohle, představte si to jako svůj život, kde vy teďka jste. I'm afraid. Bojím se. I have no idea what the future is. Nevím, jaká bude budoucnost. What if I don't get into this school or I don't get married? Co když se nedostanu na tuhle školu, nebo co když se nevdám, neožením? Too often for us, fear runs our lives. It controls us.
Celkem často se stává, že strach ovládne náš život. You have a plan, you have a thought, and all of a sudden, everything is different. Máme nějaký plán, nějakou myšlenku a najednou je všechno jinak. And we sometimes wonder, where's God? No a tak si říkáme, no kde je Bůh? I love the picture. The disciples get in the boat, Se líbí tenhle obrázek, jak učedníci nastoupí do člunu? but Jesus is in the mountain praying. Ale Ježíš je nahoře. Please don't forget. And you know the story. Sometimes we know it so well we forget it. No tohle víme, ale my ten příběh někdy známe tak dobře, že na tohle zapomeneme. And at the end of the story, A na konci toho příběhu, they say, truly, you're the Son of God. na konci tohohle příběhu vyznávají skutečně, ty jsi syn Boží. Something happened in the midst of their fear. Něco se vprostřed toho jejich strachu odehrálo. God has already said, you're my son, when he was baptized. Bůh už o Ježíši už to řekl předtím, řekl, tohle je můj syn, když byl Ježíš pokřtěný. The demons have already said, you're the Son of God. Démoni už nahlas vyznali, že že Ježíš je Boží syn. This is the first place that the disciples say, you are the Son of God. A tohle je první místo, kde čteme, že to učedníci říkají, ty jsi syn Boží. Nothing. Nic. Everything. A všechno. How do we come to this realization? How do we come to the place where we say, truly, you're the Son of God? Jak my přijdeme k takovémuhle uvědomění, že Ježíš je skutečně Boží syn? In the very middle of the story. Je úplně vprostřed toho příběhu. Jesus said, it is I. Ježíš říká, I am. Jsem to já, to jsem já. Here I am. Tady jsem. And God has promised that I will never leave you or forsake you. A Bůh slíbil, že nás slíbil, já tě nikdy neopustím, já tě nikdy neopustím. But I think many times Ale mnohokrát I look at the water. já se dívám na tu vodu, I look at the boat. dívám se na ten člun, I look at the storm. dívám se na bouři, I'm not in control. nemám to pod kontrolou. Take heart, it is I, do not be afraid. Schopte se, jsem to já, nebojte se. What does God desire to do for you? Co, What does God want to do for you? co Bůh touží udělat pro tebe? Co pro tebe chce udělat? He wants you to worship him, Chce, aby si ho uctíval, but you cannot worship him if you don't realize who he is. ale nemůžeš ho uctívat, když si neuvědomuješ, kým je. And so he says, in the middle of 2022, A tak right? říká tady v prostřed roku 2022, I'm right here. já jsem tady. In the middle of COVID, I'm right here. V prostřed covidu jsem tady. In the middle of Ukraine, I'm right here. V prostřed toho Or dění China. na Ukrajině jsem tady, v prostřed dění v Or Číně your jsem boat, tady. I am right here. Ve tvém člunu. We live in a world that doesn't believe in God. Tak žijeme ve světě, který nevěří v Boha. We live in a world that is crazy. Žijeme ve světě, který je šílený. And we think we can do a better job. A myslíme si, že my to zvládneme líp. It is I. God's the one in control. Ale je to Bůh, který má věci pod kontrolou. In this story, the disciples come to the place where they know who Jesus is. V tomhle příběhu se učedníci dostali do bodu, kdy viděli, kým Ježíš je. Faith, Víra, fear, strach, where are you? kde jsi ty? And I think sometimes faith and fear fight with one another. Někdy mám takový dojem, že víra a strach spolu bojujou, soupeří. But why are you afraid? Proč se bojíš? Isaiah said when you walk through the water, you won't get wet. It won't control you. Jo, v Izášovi čteme, když půjdeš vodou, nestrhne tě And the river won't sweep over you. ta voda řeka tě nestrhne. And he says even the fire will not consume you. Dokonce ani oheň tě nepohltí. Because Isaiah 43 says, V Izášovi 43 čteme, you're precious to me. protože ty jsi pro mě vzácný. That's a word you don't use very often. Tohle slovo nepoužíváme tak často. You use that word, I hope with Andra, Já doufám, že ty používáš tohle but slovo you ve use it vztahu with ke your svým children. manželovi Oh, they're precious to me. a taky ve vztahu ke svým dětem. Jsi pro mě vzácný.
Do you realize you're precious to God? Uvědomuješ si, že jsi vzácný pro Boha? And Isaiah says, you're honored. I honor you. Vážím si tě. When was the last time at a banquet you were honored? Představ si takový nějaký banket, hostinu a někdo přijde a řekne, tebe si vážíme. Tebe si vážím. Today we would like to honor Vitek. And so please come and stand and we will only speak good about you. Tak chceme ti dneska vzdávat Has that ever poctu. happened? Tady můžeš si dneska tady Yeah? stoupnout a budeme o tobě mluvit jenom dobře a budeme Every week, every day at home. vzdávat pocty. Zažíváš tohle každý den doma? Can you picture that God says, I honor you? Dovedeš si představit, že Bůh o tobě And God says, I říká, love you. Bůh miluju tě a vážím si tě. Why are you afraid? Proč se bojíš? Where are your eyes? Kde jsou tvé oči? What are you looking at? Na co se díváš? I think in my desire to be in control, I want this, this, and this. Mojí touze mít věci pod kontrolou, já chci tohle, tohle a tamto. God's in control. Ale Bůh má věci pod kontrolou. When fear runs my life, God is not in control. Když můj život je ovládaný strachem, tak Bůh už nemá tolik věci pod kontrolou. And the storm comes and I don't know what to do. Přijde bouře a já nevím, co mám dělat. 2 words. 2 věci. Nothing. Nothing. Everything. Everything. Nic a všechno. You know the story. Příběh znáte? It's very common. Je docela běžný. Nothing. Nic? Nothing touches your life that Nic, doesn't first come through the hands of a loving Father. nic, co se dotýká tvýho života, všechno, co se dotýká tvýho života, přichází nejprve z těch milujících rukou Otce. Nothing comes to you that hasn't first come by God's permission. Není nic ve tvém životě, co by se nestalo z Božího dopuštění. God knows exactly what he's doing. Bůh ví přesně, co dělá. God is totally in control. Bůh má věci jasně v rukou. Get in the boat. Nastupte do člunu, Go to the other side. přeplujte na druhou stranu And they obeyed. a oni poslechli. God knew exactly what he was doing. Bůh přesně věděl, co dělá. Because God wanted to teach the disciples who Jesus was. Protože Bůh chtěl učedníky naučit, ukázat jim, kdo je Ježíš. You learn God in the difficult days, in the storms. Naučit se, kdo je Bůh, to se nám děje v těch těžkých chvílích, v těch bouřích. When life is sweet and good, we often rely just on ourselves. Když je život jednoduchý a sladký, tak často si vystačíme sami. And all of a sudden the storm comes. A najednou přijde bouře, We're going to die. asi umřeme. What am I going to do? Co budeme dělat? Nothing comes to your life that doesn't come through the hands of your Father in heaven. Není nic v našich životech, co by nepocházelo z těch dobrých Božích rukou. He is allowed because he knows what is best for you. On ví, co je pro nás nejlepší. And he wants to work in your life. A chce pracovat ve tvém životě. Did I give 2 words or 1 word? 2, I think. 2. Do you remember the second word? Slova, nebo jenom jedno? The second Dvě, word myslím. is? Jaký bylo to druhý slovo? Všechno. Everything in your life Všechno ve tvém životě, is under the watchful eye na všechno ve tvém životě se Bůh dívá svým pohledem and the prayers a všechny modlitby and the presence a přítomnost of Jesus Christ. Of Jesus Christ. a přítomnost Ježíše Krista. So nothing happens to me that God hasn't allowed to happen. Tak není nic, co se mi děje, co by Bůh nedopustil, nedovolil. And everything that happens, Jesus is involved in my life. A všechno, co se děje, ve všem, co se děje, je Ježíš přítomný. Did the disciples come to Jesus? Přišli učedníci za Ježíšem? He came to them. Ježíš přišel za nima. He's come to you. Přišel za tebou. But unfortunately, like Peter, we look at the waves and we look at the wind and the storm. We look at life. Ale žel, jako ten Petr se díváme na tu bouři, na ty vlny, na ten život okolo.
we don't look at God. Nedíváme se na Boha. It's interesting To je zajímavý. because Paul says in everything give thanks. Pavel říká, ve všem vzdávejte díky, ve všem děkujte. When the car is good, when the work is good, Když auto funguje, v práci je to dobrý, when the family is good, rodina je v pohodě, when the money is good, i peníze jsou v pohodě, life is great. život je skvělej. But what happens when the storm comes? Ale co se děje, když přijde bouře? What happens in the Co difficulties? se stane v těch těžkostech? You have to remember two things. Měli jste si pamatovat dvě věci. Nothing, Nic, everything. všechno. Nothing is a surprise to God. He is in control. Nic není překvapení pro Boha. On to všechno má v rukou. Everything is under his eye. Všechno, na všechno hledí, všechno vidí. And he's praying for you. A modlí se za tebe. Because the heart of God desires that you will know him. Protože to boží srdce touží In the potom, storm. abychom ho znali. Prostřed bouře. And that you will bow and you will worship him. Abychom mohli pokleknout a uctívat ho. I like it when life is good. Mně se to líbí, když je I like it when I'm in když je- Prague. život dobrý. Líbí se mi to, když jsem zrovna v Praze. It's been very difficult for a long time. Ale taky to chvílema bylo dost těžký. But I realize that God teaches me Ale zjistil jsem, že Bůh mě učí in every situation. v každé situaci Truly, you are the Son of God. vidět, ano, ty jsi syn boží. Easy to say in the good. Jo, tohle je jednoduchý říct, když jdou věci dobře. Where are you in your boat, in your storm? A kde jsi ty ve svý bouři, ve svém člunu? And what are you doing? A co děláš? Truly, you're the Son of God. Skutečně, It's a ghost! ty jsi syn boží. Je to přízrak, pomoc. There you are. Tak co? You worship God, Uctíváš Boha? or you look and your mind begins to think. A nebo se podíváš a tvoje mysl se rozjede, přemýšlíš, Truly, you are the Son of God. skutečně, ty jsi syn boží. God's desire for you in your life Boží touha pro tebe ve tvém životě is that you stop, je, aby si se zastavil, that you look at Him, podíval na něj and you remember two things. a pamatujete ty dvě věci? Nothing in your life hasn't first passed through God's hands. Nic, co je ve tvém životě, nepřichází od jinut, nemá svůj původ v té dobré boží ruce. And everything in your life A všechno ve tvém životě, is under His watchful care. všechno, co se děje, on And He's vidí praying for you. a stará se o to a modlí se za tebe. How's your boat? Tak co tvůj člun? I pray God's hand on you from a simple, familiar story. I'm sorry. That's all right. I pray that God would Modlím surround you. se, aby tě Bůh obklopil Yeah, in this very common story v tomhle obyčejném příběhu, that you would remember aby si pamatoval nothing, everything. nic, všechno. I pray God's hand on you. Modlím se, aby Bůh se tě dotýkal svojí rukou. Should we pray?